Dobrý den, dámy a pánové. Tak dnes máme před zápasem Příbram před televizními kamerami České televize hostí mistra, tedy VK Ostravu. Jak to dopadne? Pojďme se podívat. Davide, před televizními kamerami, před domácím publikem, jak by si zhodnotil dnešní utkání? Bohužel, beru ho tak trošku na sebe, bohužel vlivem nepřesností. Dosti mých jsme nehráli přesně, bohužel chybilo vždycky malinko, jeden, dva balony líp a mohlo to skončit jinak. No, bohužel soupeř daleko líp ztrácoval a servis měl dobrý a vyšlo mu to. No. V těch nepřesnostech si nebyl sám, ty nepřesnosti měli ostatní hráči. Koho by si naopak vyzdvihl v tom našem dnešním utkání z našeho družstva? Ač Tomáš Anděl hraje na postu blokaře, když teďka nastoupil, tak musím říct, že hodně pomohl a mladý kuchař. To se mi taky líbilo, když nastoupil, tak se toho nebal. Mirku, ze začátku to vypadalo docela nadějně, měl jsi tam pár slušných úderů, pak se to nějak vytratilo. Jak by si to zhodnotil, nejenom svoje působení na hřišti? No, svoje působení, 2-3 bloky, jako zápas nevyhrávaj. My dneska jsme se nepopasovali úplně s jejich servisem, dobře podávali, solili do toho, jak hluchý dovrat. A když už pak jsme útočili proti dobře srovné obraně a když už jsme třeba pak dobře čapli, tak zase jsme byli nemohoucí v mezihře, špatně jsme si to nahráli. Špatný, no. A čím to je? Protože příprava vypadala úplně jinak. Příprava, no tak tenhle týden jsme se zaměřili celý týden hlavně na... Myslím jako přípravu v té letní části, v těch turnajích, protože tam jsme hráli bez bázně a hany. Já si nemyslím, že dneska jsme hráli s nějakou bázní nebo s nějakými obavama, naopak, jako věřili jsme si, nemyslím si, že by na hřišti byl jediný hráč, který by si proti Ostravě nevěřil, naopak. Oni jsme porazili 3x, o to víc jsme si věřili letos. A věděli jsme, že to jde, jenom prostě jsme nestačili, jak říkám, na tom příjmu asi dneska hlavně. A co vylepšíme pro příští utkání, které nás čeká už ve čtvrtek? Tak Liberec je úplně jiný tým, tam se asi musíme zaměřit na jiné věci, konkrétně na jejich hráče, tolik nesolí servis, jsou daleko lépe takticky zvládnutý a jsou daleko lépe takticky sehraný než ta Ostrava třeba. Ta Ostrava jsou mladí kluci, kteří prostě do toho mlátili a dneska nás mlátili. No. Takže myslíš, že nás čeká ještě těžší soupeř než Zlín, než Ostrava? Ne, nemyslím si, že bude těžší soupeř, myslím si, že bude lepší v některých jednotlivých činnostech, ale komplexně si myslím, že to bude srovnatelný soupeř výkonnostně s těma dvouma, co jste zmínil. Miro, trošku odlehčíme, vidím, že se ti pod nosem něco urodilo, něco málo, proč a jak? Je to proto, že letos poprvé se náš tým zúčastnil celosvětové akce. Tak celosvětová akce už nevím od kdy začala, ale v Čechách myslím, že je 4. rokem. Příbramský tým se to zúčastnil poprvé a je to v rámci připomenutí rizik rakoviny prostaty u mužů, že v měsíci listopadu si prostě neholíme knírky, aby se na to upozornilo. Aby byla prevence. Přesně tak, aby to ukázalo a poukázalo se na to, že tady ta nemoc tady je a aby to třeba někoho i donutilo na nějakou tu preventivní prohlídku si dojít. Jak dlouho si ho necháš a co tomu říká partnerka? Nechám si ho do konce měsíce, přesně na minutu, ani o minutu díl. Partnerce se to moc nelíbí. Dobře, díky. Taky děkuju. Dámy a pánové, dnešní zápas se před televizními kamerami moc nevyvedl, ale nezoufejme, teď budeme hrát dvakrát venku a 23.11. o 17. hodin Příbram hostí Ústí nad Labem, kde nahrává příbramský odchovanec Roman Pekárek, takže bude se na co dívat. Přijďte ještě jednou 23.11. o 17. hodin tady v hale Aquacentra Příbram hostí Ústí nad Labem. Díky.